Krásné odpoledne, přátelé, kamarádi. Je před námi hned několik důležitých League of Legends zápasů, které budou rozhodovat o tom, jaké týmy a v jakém pořadí se budou kvalifikovat nebo nebudou kvalifikovat na Hitpoint Legends. Jeden z těch nejdůležitějších dní, hracích dní základní části Hitpoint Masters. Petr Ksnapírák, Roman Dufek a tahle dvojice vás bude provádět i dnešním dnem. Dobrý start, podle mě. To je filsto, ta dramatická atmosféra, na to mi se dalo ještě trošku zapracovat. No tak snažím se. Jenom, kluci už to načetli na analyst desku. Dneska tady ten víkend máme takovej, že tam spousta příběhů, ale my je opakujeme v podstatě pořád dokola. Mm-hmm. Esuba je pořád top 1, Vikingy Creek jsou pořád poslední, Brut mají zase do or die víkend, jako už třetí v řadě. Sampy jsou druzí, ale nemusí být po tom, co se dneska stane. Ale to je taky jako vždycky. Jsou věci, které se mění. Třeba Inside Games nejsou většině čtvrtí. To znamená, že historicky jsme spoustu klareb prolomili z té, tak jako Esuba prohrála jednou tady na stage proti AS Trenčín. To znamená, že sice máme nějakou formuli, která se nám tak trochu jakoby furt třeba má to opakuje, vzorec, nebo je tam vzorec. Ale ano, přesně tak, ale už jsme několikrát viděli, že nic není psáno, nic není dáno a tím pádem stále čekáme, jestli například třeba tým Brut neudělá nějaký miracle comeback a může začít tím nejsilnějším týmem v téhle lize, může začít Esubou. To může. V minulý víkend jsme tady měli překvapení v podobě Inside Games, kteří porazili Esubu. Tentokrát tým Brut si může spravit chuť. Určitě se hodně snažili, bylo tam určitě nějaké skrimy, aspoň podle toho, co říkal Honza, který se baví s hráčem a z týmu Brut, který ví. Takže jenom ty nejlepší očekávání, tým Brut fakt nemají co ztratit. Jde o Svitavy a jde o jazdu. Pojďme asi k draftu teda. Senna, Mordekaiser, Yumi. Dobře, že je pryč. GP, set. Takže nějaký target i na Robocopa, což je podle mě trochu zvláštní vzhledem k tomu, že byl piknutý Ornn, což je asi nejsilnější pick už několik pečů v řadě. Ale dobře, zabanovaný Aphelios proti Syrinoxovi prošla ale Miss Fortune a tým Brut pořád nemají Marksmana. Úplně si nejsem jistý tím draftem na straně týmu Brut zatím, ale hodnocení, kdo jsem, že? Abych hodnotil. Je tam spoustu věcí, které který jsou většinou s otazníkem. Třeba když víme, že Esuba hraje s prioritou na Orna a na Gangplanka, tak OK, klidně zabanujme toho Gangplanka, ale nevím, jestli by Esuba měla tak velkou prioritu na seta. V tenhle ten moment mi Orn připadal jako rozumnější ban. Pořád má ale Orn nějaký ty counterpicky a pořád jsou situace, kdy Orn nemusí být tak silný. OK, Nautilus je pořád braný jako jeden z těch nejsilnějších supportů. Pro mě velký překvapení, že přesto pro něj jdou, když ví, že je tam Open Miss Fortune, když ví, že si můžou s tím support pickem počkat, nebo respektive klidně to dát soupeři, protože v tenhle ten moment mít Broma, a zase to opakujem, zase ten Brom tady straší, mít Broma proti Miss Fortune a Ornovi byl tak neskutečně powerful pick. A stejně tým Brut raději volí Nautila. Ale OK, přichází i Sejuani, druhá banovací fáze, jenom tak v rychlosti. Je tam Fiora, je tam Varus škrtnutý, LeBlanc a Olaf. A to nejzajímavější je, že přichází Ekko a přichází Akali. Esuba podle mě dostala to, co chtěla, že přijde bank na LeBlanc. Bank? S tím museli asi počítat, takže je tady Akali randomová, která specificky do nějakých matchupů je pořád dost dobrá. Myslím si, že Syndra, proti Syndře je to v pohodě. Jejky dostane svého oka, na kterým je úplně extrémně silný. OK, Checkfighter bude hrát Kalistu, tak tohle je něco zajímavého. A taky to, že Morče dostane Camille pro sebe. Takže zase je tady Morče win condition na tom, že on dá nějaký extrémní outscale potáto přes split push, což je ale podle mě dost odvážné na straně týmu Brut. A já jsem neskutečně rád za draft, který vidím u týmu Brut, protože je to čistý komfort. Je tam prostě Camille pro a winning matchup v podstatě pro top lanera týmu Brut pro Morče, je tam pro Dibera Sejuani, takže může házet ultimátky na Xmitio, je tam Shiageho s Syndra, což je taky víceméně komfort a hlavně silný champion v tuhletu metu, a je tam Checkfighter s Munetem na botlane, dvojice Kalista Nautilus je dobrá, Munet je teda pořád v mých očích hlavně Pyke OTP, ale v tomhletom mladisku to asi nutně nevadí, nevím, co Checkfighter přesně hraje, pamatuju si od za jeho Kaizu, ale ta teďka není nějak extra dobrá. A jo, za mě prostě reálně silný picky, meta picky,
dává to smysl, funguje to dohromady. Není v tom věda, není v tom jako, že hele, oni budou hrát asi tom, tamto a tonhle stonc, tak se bereme toho Broma, ať to vykantrujem, i když bude mít třeba slabší 2v2. Ne. Prostě, co funguje s mýma hrdinama, co dává dohromady smysl, nebudeme tolik hledět na to, co hraje soupeř, prostě chceme to hrát takhle. Výsledek pak samozřejmě je, že máš například Eka, který je v džungli, ale pořád je ve hře proti Syndře, což je všeobecně docela špatný, protože si koupíte na ty boty a Syndra je proti němu docela bezbraná a to se dá říct o spoustě čempů. Nemáš jak vyblokovat ultimátku od Miss Fortune, protože když si před ní kdokoliv stoupne, jak vyblokuje Sejuani ult a tím pádem není v podstatě k zastavení. A jo, jak říkáš, je to prostě klasický teamkomp, který to zkusí nějak uhrát a bude se sázet na to, že Morče na tom bude dobře. A to je v podstatě něco, s čím spavili úspěch, ať už Inside Games nebo třeba Flying Esports, když málem SU taky porazili v tom jejich poměrně nahecovaném zápase, vlastně i Cyber Gaming, který napikovali 100% komfort, nějaké ty teamfighty nebo u Cyber Gaming vlastně split taky push. V podstatě, no, nebo split push, máme Mondro, lomeno, teamfight. Máme a vlastně týmy plný s split push orientovaných top lanerů a Robocopa. ano, ale který tým vyhrává? Jo, no, jo? Jako ten, který hraje s teamfighty, no. Takže komfort je prověřená cesta v pokusech ohrozit eSubu a není důvod, proč by to tady nemělo fungovat. Samozřejmě důvod je, jo, Team Brut prostě můžou zahrát jako jejich průměrnou klasickou hru, která není na levelu eSuby. Bohužel prostě ne. Oni musí zahrát na 300-400%. Víc. A věc se má tak, že když teď budeme mluvit o průměrné hře týmu Brut, tak mluvíme o průměrném výkonu tuším 6. celku v naší lize. Což je prostě špatný. A 300% k tomu nestačí podle mě ani na Sampy, natož na eSubu. Okay. Takže tohle musí být step up jak kráva od týmu Brut, aby dokázali podle mě eSubu ohrozit. Jestli je to možný, já říkám ano. Rozhodně je. A i když se mě zeptáš, kdo má aktuálně hráče v lepší kondici, kdo má lepší hráče, kdo má lepší tým, který tým líp funguje, myslím si, že na všechny otázky vždycky bude odpověď eSuba. 100%. Ale vždycky dodám, kromě toho teda, že Diber by mohl mít problém. Ježišmarja, Diber má problém už od začátku, ale dobrý. Jenom je dodám dobrý k tomu, že ten lineup, který je v podstatě složený z dvou jako kdyby junior hráčů na botlane, v podstatě z dvou senior hráčů na solo linka a Diber. A project manažera. A project koordinátora v podobě Dibera. Scrum Master Diber. Scrum Master Diber, ano, přesně tak. A tak, ale v podstatě jungle je takový Scrum Master, je, jako, no, že jo? Jako je. Když už se bavíme teda agilní terminologii. Ano, v agilní terminologii. Je vidět, že jsme ze stejného biznesu. A tak, no víceméně, když vezmeš to složení, tak minimálně Shiage a Morče, jak já jsem je nazval senior solo lanery, tak v tomhletom hledisku to jsou ti hráči, který prostě ten step up umí dát. Přátelé, než se nám strhne teamfight na Red Buffu, tak hlasujte v anketě v Twitch chatu, to je to důležitý, co musíme říct, ale teď jdeme na fight. Stunala nebyl trefený a najednou Jakey teda musí jít pro smite, každopádně to je neuvěřitelný zdržení a dokonce problém, protože level 2 Jakey je připravený skákat klidně přes zeď. On použil ale face dive i flash a tím pádem už neměl jak Checkfightera pro následovat dál. Je otázka, jestli to nebylo trošku unáhlený, ale tak trainout flash za flash není žádná. Myslím si, že je to dobrý, protože Kalista potřebuje hrát strašně agresivně linku. Ten hrdina je na tom založený, je to jeho playstyle, který má. A když nemá flash, tak ty možnosti, jak hrát agro, se trochu zavírají, protože hrozba jakýkoliv, ať už gengu od randoma, nějakýho roamu, od Eka, navíc teď trefený knock-up a ignite. Tohle je hrozný jolo, Checkfighter nevím, co si myslel, zkouší to ještě otočit, jestli by tohle to vyšlo, bylo by to cool, ale Sirinox přežívá, má pár životů a munet tím pádem flashne a bouchne okotvou. A odejde pryč. Jo. To vyjde, jsou poslední slova před smrtí. To je pravda. Dobrý. Tak se zase trošku uklidním, já jsem možná trošku přehypil na tu Kalistu. Tam asi nebyl rent, nebo nějak to prostě to nevyšlo. Level 1 Kalista neměla rent, je to velmi pravděpodobné. Dobře. Zvláště když utíkala z First Bloodu, jak si možná vzala kvéčko kvůli přídavné mobilitě, já nevím, s čím se začíná, upřímně. Za Kalistu? I do not. Třeba se to dozvíme, ale... Nicméně teď má nastavený slow push. Hmm. Takže... Má rent.
tak. Buď neměl cooldown, anebo to nějak spackal. Nebo to prostě... Možná neodhadl heal. Prostě nevyšlo, protože on byl nahitovaný. Tak to se může stát všechno. Všichni no ale tohle je výborný setup. Ale přišel prostě First Blood pro Miss Fortune, což je další problém pro Kalistu, když nevyhrává linku. No a Echo si v tenhle ten moment může dělat cokoliv, co se mu zlíbí, ne že by se Joanne byla schopná ho teďka nějakým způsobem fightit, obzvláště když si Dibér ještě nenabídl svůj red buff. A pick, který jsme moc nerozebírali, ale víme, že se sem tam kompetitivně stále hraje, tak je Akali. Akali ne, že by byl úplně top meta pick, ale její obtížnost mírně spadla, jelikož vlastně ty změny jí uzavřely trochu příležitosti v early game. A uzavřeli příležitosti na outplay s ultimátkou a snížili cooldown. To znamená, že když to tak řeknu, dostala takový Irelia treatment, že toho čempa museli malinko zjednodušit, tak aby neměl zas tak moc přemrštěno možností, jak zahrát ty situace. A tím pádem se i přiblížit k nějaké vybalancované formě. Což pořád je Akali neuvěřitelně těžký champion, pořád sedí na 43% tím winrateu, ale už to není 34%, jo, jak po tom nerfu, který dostala vlastně obrovským. A vlastně v tom spotu, ve kterém teďka je, tak se dá předpokládat, že by měla většinu early game prohrávat ve spoustě a spoustě matchupech. A hraje se na ní častěji Fleet Footwork, aby právě tu linku měla malinko komfortní. A včera jsem omylem hrál Akali. A vy, co jste byli na streamu, tak jste to viděli. No tak jako bylo to takový, že můj support, že jo, řekl hej, pikni mi treše a já ti pak něco piknu. Tak povídám, tak jo, tak jsem mu pikl treše a on pak povídá, co chceš, jak pikuje. A povídám, já nevím, já si chci zahrát Kennena, třeba Kennena, on nemám a loknul Akali. Tak jsem musel hrát Akali. Ale byl jsem překvapený z toho, že vlastně ty nerfy a ty změny vypadaly o dost děsivěji na papíře, než jaký reálně ve hře jsou, to se tím snažím říct. Že od určitýho momentu, až teda na to, že nemůžeš skákat kam chceš s ultimátkou, tak jsem byl byl jsem velmi příjemně překvapen tím nízkým cooldownem na ultimátku. No, a ten damage je furt stejný. Já myslím, že panuje obecně shoda napříč odbornou League of Legends veřejnost. Jsme dneska fakt výborní. Ani slovo. Nebo co já jsem slyšel ze všech možných podcastů a tak, že názory jakoby profi midlanerů, že Akali, že je to nerf jakoby na tu laning fázi, co se toho, jak je safe týká, že prostě nemůže skočit jen tak na random pryč s účkem. Na random. Na random. A že pořád má jako některé matchupy, které jsou dobrý, ale že už má taky matchupy, které jsou jako fest špatný. Nevím, jak je to extra se syndrou, to no, ten spíše zase na tebe otázka. Ten matchup nikdy nebyl dobrý ani dřív, jako jo. Nicméně Robocop teďka jde hladově po killu na Morče. Přichází Flash, ale snipe? Ten Flash byl hrozně brzo. A Morče dostává 1v1 přes držku od Robocopa. A to by se nemělo stávat senior top lanerovi týmu Brood. Je 360 noscope trošku od Robocopa. To byl hodně noscope. Tam poslal do Keřebera na jednoho. A podle mě to bylo tak jako na milimetřík, co se životu, co se to bylo, životu týká to bylo Morče. To bylo strašně přes Double Door tohle. Morče tam jako měl docela dost, ale myslím, že to akorát vyšlo Robocopovi. Wow. A Morčeho Flash byl na druhou stranu za fakt jako fest špatný, jo. Nicméně sledujeme Muneta. Ten šel vardit a mohlo by se mu to vymstít. Docela solidní sidestep, dává dredge line a možná zvládne utíct. Tady už není dost informací pro ESUBu, kde se nachází Dibér. Kdyby jenom věděli, že Dibér mezi tím zabíjí golemy na topu, tak by možná chaseovali dál, ale nechceš to riskovat. Teleporty tam nebyly, takže teoreticky opravdu měli strach jenom z té Sejuani, co kdyby náhodou třeba šli dive, Sejuani měla šestku, náhodou to trefila. Bylo tam moc otazníků. Hele, v době, kdy Morče umřel, tak měl docela solidní lead na CSka, takže senior top laner na tom pořád overall docela dobře, má 10 CS navíc, což znamená, že Robocop je pořád ahead, už jenom kvůli utilitě, kterou má, a protože 10 CS jakoby ještě není úplně jeden kill na peníze, na botlane, tam Checkfighter do farmí vlnu a taky bude mít 20 před Miss Fortune. Už je jako dost dobrý, upřímně, na to, že vlastně umřel, že Syrinox měl first blood money, přišel zpátky z báze se 400 navíc, což je fakt hafo. Tak Checkfighter si drží velký lead na botlane. Chválíme.
Ale když už jsme se bavili o tom, že Akali má teďka matchupy, které jsou fakt špatný. No tak evidentně tenhle to není. No, není dobrý moc. Není, fakt moc není příjemný. No, ale jakoby, realita je takováhle. 72 CS pro Nan doma. A to je otázka, nakolik je to způsobený individuálníma kvalitama. A nakolik je to způsobený matchupem. Jako kdyby samozřejmě. Už jenom to, že máš teďka 120 energy, tě stojí kvěčko a hraješ proti Syndře, která tě neustále spamuje těma spellama, tak jako kdyby early game, ty vlastně nemáš jak vyhrát. Když trefíš Ečko na ní, tak tě stejně může odhodit, neustále tě poukuje, takže ty by se kdyby early neměl vyhrávat do Syndry nikdy. Neříkám, že je to nehratelný nebo tak, jenom že je to nepříjemný. Ale když už jsme se bavili o tom, mě třeba Akali nahradil Ekko. A tím pádem otevřu tu diskuzi tady, protože mě teď Ekko připadá jako neuvěřitelně silný champion. A teďka je to jungle Ekko, ale v jiných případech, co máš třeba pocit, že kantuje Ekka? CC. Takže nějaký jako Kaleo na midlane, nebo? Jako, nevím, já vůbec nevím, co se midlane... Právě teď se snažím vymyslet. Týká. Spíš i, jako i když jde o jungle... Co bych vlastně piknul proti Ekovi? Úplně stejně, jako všichni ostatní čempové, kteří mají docela velký damage a mají mobilitu. Takový je, že jo, Kane, Mastery a tak. Tady tihle jsou AD, jako je AP. A v podstatě to platí i pro Akali, tak prostě potřeba dát CC lock a instakill, no, že jo. Ne, to plně chápu. Já vím, jak hrát proti Ekovi. Spíš jenom přemýšlím, kde on má nějaký fakt nehratelný matchup nebo hodně nepříjemný matchup. A obzvláště, když Jejky teďka popularizuje Ekka víc a víc v jungli, tak je vyloženě otazník, jestli je na to, proti tomu nějaký vyloženě dobrý třeba jungle pick. Jako něco, co by si řekl, jo, ty vole, on hraje Ekka v jungli, tak to beru tohle, to je super. Já si třeba nikdy nevybavuju nějakého Ekka, který by mě nějak extra zničil na midu. Vždycky je to super otravný, protože jo. On má levný itemy, postaví si proto build, pak má kill pressure, nějaký all-in, au. Otvarok do Miniona, to je škoda. Možná ale dobře pro Muneta, že tam nešel, protože čekal Jejky v keři. Bylo určitě dobře. Jo, souhlasím, on vlastně nemá winning matcha, protože Ekova early game je dost slabá. On proto jenom neustále pushuje pomocí těch kvéček a snaží se přežít a vracet se s teleportem. Na prvním itemu začíná být mírně nepříjemný, což je protobelt. Což ale hrozně brzo, protože ten item stojí 0-0 nic. Přesně tak. Koupí Merkurky, koupí protobelt a pak už jak kdyby on tě nebrstne, ale trajne tě za 30-40% životů a uteče s 5000 movement speedem a pak to udělá znova. A víceméně scaluje takhle do 2-3 itemů. No a tím pádem mě je jasný, že on vlastně jak kdyby žádný matchup nemá nějak vyloženě dobrý na midu v early game, protože ta early je slabá, ale jestli je něco, co by právě třeba Dibber mohl hrát, aby asi ten crowd control jenom prostě, no. Tady ty champy limituje hlavně skill hráče, který je hraje. Všichni si moc dobře pamatují určitě Jensena ve Vancouveru, jak failnul to účko. A to je vlastně takový highlight na všechny tyhle typy hrdinů, kdy musíš to zahrát na 100%, jinak to hrozně pokazíš. To jsou hrdinové, kteří jsou fakt pro rozdílový hráče a který dělají rozdíl v té hře. A když to neuděláš 100%, tak je to špatný. Není to úplně pro konzistentní výsledek hrát Ekka. Ale to sedí přesně Jejkymu, co si budem. Ten už má svůj jungle item a navíc se mu podaří nejspíš získat botlane věž. Vypadá to, že by dokonce Team Brood chtěli fightit, ale Jack Fighter to možná malinko přehrál. Teďka musel flashnout. Dibber má polovinu životu a ten bullet time tam celou dobu kropil. Celý Team Brood, dokonce face dive, který byl hluboko do enemy týmu Shiak, který použil teleport, musel sledovat, tak Dibber flashuje taktéž, dokonce vypadá, že Herald ještě nabere i další věž, protože se týmu Brood prostě nepovedlo tohle to nějakým způsobem vyřešit. Dobrá kotva, velmi dobrá, Vasket dostává Oli na Shiak, jestli vezme kill. Krásná práce od Muneta. To je potřeba aspoň něco Team Brood získali nazpátek, my jsme totiž za tu dobu, co povídáme pohádku o Ekovi a o Akali, tak Esuba získala 1000 goldů lead na mapě. Což není za stolik. Není to za stolik, ale je to úplně normální. Průběh jejich zápasů, jo. Ale Jejky sebral Heralda, přišel push na botlane. Jejky dává hodně pozornosti na bot. Asi je to z části způsobeno tím, že Random tak nějak přirozeně vyhrává svůj matchup, ale teďka Random jde roamovat na top lane. No, otázka je, jestli to Morče ještě může zvládnout obehrát. Dobrý sidestep, Morče podvěží, Random to stavuje zpátky. Morče ví, co dělá, ale Morče trolí? Ten kluk trolí.
On mohl být úplně v pohodě, nicméně Riber jde zkusit dát nějaký outplay, on nemá účko, jsem zvědavý, co má v plánu udělat. Ještě stále vybíhá, tu dvojici hráčů je tady, ale basket, oni nejdou dopředu a Riber tam prostě asi jenom zemře. A já mám otazníčky nad hlavou. Za prvé, proč se vrátil Morče zpátky, aby se nechal chunknout o 30% životu po té, co zahrál naprosto perfektně? A proč šel Riber odevzdat 350 goldů nebo 300? Ona si myslela, že přes Red Smite a Vejzik a taky to nějak umlátí a upálí Sunfireou, ale spíš, co si myslím, takže tým Bruci nepohlídali pohyb Vaskera po mapě. Že prostě je nenapadlo, že Vasker se svým Rakanem se sebere a půjde na top. Takže Diber bez ultimátky, vypadalo to takhle, ale myslím si, že problém byl spíš v komunikaci, že oni si zakolovali jako jdeme, je to 2v2. Máme Sejuani, ta je tanky a tak, ale pak přišel Vasket, dal tam CC a... Ona to byla chyba obou, oni to oba dva pokazili, že jo? Protože Morče se neměl nechat takhle čanknout, měl počkat na Dibera a pak by byl schopný fightit. A Diber, když vidí, že jeho top laner to pokazil, tak to měl stáhnout, ale randownuli to oba dva. Nicméně to se prostě stává, je důležitý se z toho netiltnout, je to kill pro Orna, což samozřejmě akceleruje jeho hru ještě o něco víc, ale ty vlastně stejně... bys měl být schopný s tou Camille se eventuálně dostat na itemy a vyhrát ten matchup. No to, co jsme říkali před chvílí, že Morče má CS lead, tak to už tak úplně neplatí. Najednou Robocop má 2-0, 150 goldů bounty a hlavně má item a půl a Morče má Tiamat a Merkurky. To je obrovský rozdíl. Morče si teďka něco koupí samozřejmě, ale pořád ten rozdíl bude obří. Samozřejmě Camille potřebuje být minimálně even, aby proti tomu tankovi měla šanci uhrát v late game. Ona potřebuje jakoby doskalovat tak, aby mohla být na silence, což je jakoby jeden point, a pak potřebuje přeskalovat tak, aby měla tlak na nepřátelského top lane. A když se to nestane, tak Robocop prostě přijde někam, zmáčkne Erko, začne team fight a Camille mezi tím prostě nesebere ty dvě věže, který potřebuje. Což je důvod, proč se Camille hraje. Já mám v první řadě pocit, že Camille nebude vyhrávat solo linku asi tak ještě 25 minut. No. Minimálně. Blbý. Už jenom s tím, jak je ta Sunfire Cape teďka buffnutá, tak to bude neuvěřitelně těžký to přetradovat. A jakkoliv vlastně získat výhodu. Nicméně... Suba stále tahá za ten kratší konec. A je to pro ně zatím pohodinda. 16. minuta, druhý Herald. Jestli něco můžeme ocenit na jejich jungle schopnostech, je to v první řadě ta kontrola těch obzvláště Heraldů, nejenom objektivů všeobecně, ale ti Heraldi ti jdou, ti jsou jak víno. A dva v podstatě do 16. minuty, za chvilku tam bude Baron, oni získali tu botlane věž, teďka můžou získat další sidelane, anebo třeba midlane s tím Heraldem. Nicméně, zas ať jenom netreštolkujeme, musíme uznat, že tým Brood se velmi solidně drží na to, že hraje proti ESUBě. A vzhledem k tomu, jaká byla forma týmu Brood v posledních hracích dnech, nebo celkově v průběhu ligy, zatím nebyla moc dobrá, tak prohrávají o 500 goldů, o jednu věž, o jeden kill. A na draky jsou even. Kdyby zvládali kontrolovat víceméně ty Heraldy, tak by neprohrávali ani o to. Takže zatím rozdíl mezi týmem Brood a ESUBou, tuhle hru, je kontrola Heralda. To je všechno. To jinak ten rozdíl zatím není velký a tým Brood odvádí solidní práci, no, pokud se tady nechají najmížovat. To je flash od jednoho z hráčů, ale dostávají knock-up všichni tři. Najednou Czech Fighter má problém, Jejky bere jeden kill, Muneto zkouší ještě otočit a dobrý shutdown. Jejky umírá v jednom stunu. Dobrá práce, Jejky nestihl ani použít účko, to je přesně ten Vancouver treatment, který tady nasadili tým Brood ESUBě. Ze začátku to ale vypadalo dost hrozně a já jsem předtím, než ten teamfight začal, chtěl mluvit o tom, jaký vlastně gameplán je pro tým Brood, protože oni mají tým se Syndrou, s Kalistou, který se bude muset bránit. V hypotetické situaci, kdy Morče bude split pushovat, kdy bude ahead, což zatím se neděje, že jo? A bude se bránit proti ESUBě, která má Orna a Rakana. A Eka ještě k tomu, což je neuvěřitelná porce diveu. Bude to extrémně složité, tak...
To je jenom takový povzdech nad tím, jak to vlastně tým budou chtít potom posléze hrát. Zatím ale nesplňuje ani ten předpoklad, že Morče je nějak extrémně ahead. To se zatím vůbec neděje, on tu sidelinku nevyhrává, podívejte se, jak to vypadá. Morče je víceméně trošku jako bezdomovec stále ještě, který se tam snaží něco složit z těch itemů, ale a reálně nemá ani na lízátko v tenhle ten moment. Takže Morče potřebuje ještě tak solidních 50-60 milionů, než se postaví nějaký aspoň komfort itemy. A pak to třeba bude za něco stát. Nicméně na to, že Esuba našla knockup na tři hráče a ještě forcely flash a všichni měli polovinu životů, tak to dopadlo fenomenálně, protože zabili jenom Dibera, což se nepočítá, a sebrali obrovský shutdown. Ne, je to prostě Sejuani, to je úplně jedno, že jí zabiješ. 300 goldů pro Eka, whatever, Eko odezdal 500 pare. Jo, jenom potřeba pokračovat dál. 600 goldů teďka je lead pro Esubu v 19. minutě. To je fakt málo. Historicky pro to, co se děje v Hitpoint Masters. Ale pořád jsem trošku worried ohledně té sidelinky. A jo, bude sakra. Podle mě lámat chleba. My jsme opilí. Co? On nezemřel vůbec Jejky, takže říct, že Jejky zemřel, protože nestihl použít účko, když zemřela Akali, je docela blbý. A já jsem tě tak věřil, ty jsi mě zradil. Já jsem sobě věřil taky, ale Brox mi opravil. Tyjo, já jsem si říkal, že Eko na sobě neměl shutdown. Jak to, že bylo 550 goldů. On tam totiž skákal Eko, ale skočila tam reálně dřív Akali. Já najednou vidím jenom, jak vyskočilo 550 už goldů z humlu hráčů. Hele, a nepodíval prostě jsem se na tabulátor, já jsem hloupej. Myslím si, že dneska je moderní si tu realitu trošku ohnout, takže bych prostě říkal, že zemřel Jejky. Jo. Ať je to jak, jakoby, to je jedno, že jo, je to realita, prostě si to uděláme tak, jak se to dneska sluší a patří. Takže zemřel Jejky a random. Takže žádná Akali nezemřela. Přesně, žádná Akali neje. Přesně, jak říkáš. Zemřel Eko. A já tak to odmítám komentovat. Tak já jsem to jako úplně nechtěl nějak naznačovat, ale jsme na stejné vlně, rozumíme si, což je nejdůležitější v poslední hrací den Hitpoint Masters. Team Brut má Do or Die Weekend. Problém je, že Esuba získala druhého Heralda a další velkou porci globálních goldů. Potom, co se povedlo týmu Brut získat trade jeden za jednoho, tak zase Esuba má advantage na tempo. To nějak motám. Přichází teleport na midlane, na tohle by mohl být fight docela dobrý pro tým Brut, pokud ho neotočí celý sám Robocop. Ten volá Berana a trobí a trefuje dalšího hráče. Morče nemá skoro žádný životy, Syrinox sebral kill a tady už je random, který misuje Ečko. A jelikož funguje Akali tak, jak teďka funguje, tak to asi za stolik schopný udělat nebude, nicméně Morče misnul úplně všechno a tím pádem naopak random se ještě připíše další kill. Tohle je přehlídka individuálních outplayů, který právě dávají hráči Esuba soupeřům z týmu Brut. A tohle je, přátelé, ten důvod, proč já jsem se odmítal natchnout pro tým Brut, protože najednou Esuba zapla plynový pedál, šlápl do toho a jsme v bázi týmu Brut, umírá další hráč a Chase od Esuby pokračuje dál. To ano. A to tam random misnul docela klíčový spell, přesto byl schopný najít kill. Hlavně na základě misnutýho spelu od Morčáka, který má neuvěřitelně velký výkyvy v tom, jak hraje, a začíná to být až trochu přes čáru, řekl bych. Morče byl vždycky ten stavební pilíř, který ne každou hru dal solo carry, ale vždycky byl schopný hrát na určité úrovni a málo kdy byl on ten, který by způsoboval neúspěch. A Morče mu se ale fakt v posledních dnech moc nedaří a dívá se na to mi těžko, protože tady tenhle ten hookshot třeba byl úplně zbytečný, byl úplně navíc. Navíc ani netrefil target, víceméně jenom zajistil Morčeho smrt. A předtím víceméně ta situace na top lane byla dost podobná. A Morče není úplně v nejlepší kondici. A to je něco, co tým Brut ale neuvěřitelně bolí, protože oni se potřebují spolehnout hlavně na ty solo lane. A Shiage deliveruje. Shiage má 1-0-1, trefuje skillshoty, dělá, co může a snaží se hrát dvakrát tak dobře, aby pomohl svýmu týmu a zastoupil v tomhle tomu Morčáka, ale my pořád čekáme, že Tomáš Andělů to tam prostě musí rozpálit, protože už je čas, jako už je čas trefovat ty skillshoty, už je čas dělat ty správné rozhodnutí. Ne, že by to mělo začátku jednoduché. Ono i co se to jakoby bylo nastřelný už draftem, když byla piknutá Camille do Orna, že ten matchup na začátku je těžký. Aha. A že víme, že Jejky občas na ten top taky chodí. Teďka tam vlastně jednou Morči dostala dive, z toho se ještě povedlo se mu nějak z toho dostat, ale pak přišel Dibera, trošku to tam pokazili.
A výsledek samozřejmě je takový, jaký je, protože Esuba i nějaké to malé vedení je schopná vždycky dotáhnout do vítězného konce. Naopak pojďme hodit kredit ještě vlastně části mapy, které upřímně většinou moc nevěříme. Zatím za mě velmi solidně hrající Checkfighter a Munet. Většinou jsme viděli spíš nějaký problémy s botlinkou. Tentokrát ten výkon je dost solidní. Checkfighter je vidět, že je na svém komfortu, právě stáhnul Muneta a vyhodil ho do bezpečí. To znamená, že znovu botlane týmu Brut přežívá. Na druhou stranu je potřeba zmínit, že tahle ta dvojice je neuvěřitelně nebezpečná. Nautilus a Kalista má neuvěřitelně powerful linku a je dost safe zároveň. A proti tomu, proti čemu v tenhle ten moment v podstatě hraje. A samozřejmě proti Rakanovi to není úplně snadný hrát Kalistu, protože Kalista se nemá moc jak vyhýbat a vlastně tomu knockupu. No a Morče dává Hextech ultimatum směrem dopředu a znovu umírá. Tohle to prostě není dobrý. Tohle to by se prostě nemělo dít. Bohužel Morče na tom není tak dobře, aby si mohl dovolit tohle zkoušet. Možná kdyby si tam ještě jednou zesetnul. Že by šance auto, na zabití tak... Eka, ten dostává jeden stun, druhý stun a ten kill sebere Shiage. Výtečná práce. No a Shiage už začíná zounit zbytek. Bylo by potřeba trefit třeba Vaskera a sebrat další goldy. To se povedlo. Nějaký ministun tam byl, ale ten hned odskočí pryč. Munet trefuje dredgeline a tady je bullet time. Okamžitě to stavují hráči týmu Brood zpátky. Munet musel jít do flashe. Najednou random tady tancuje pod tou věží, netrefený stun a to je problém, protože knock-up přichází. A druhá část ultimátky od Akali by měla zajistit kill. Shiage ale chaseuje dál, random přemýšlí, jestli má skákat na Shiage. To se děje, holy moly, s flashem dopředu. Nemá ale energy na to, aby pokračoval. Nakonec Robocop sebere ten kill a Esuba clean sweepne tady tenhle ten fight. V zádech už je jenom Morče, který přišel bránit Nexus. Nemyslím si ale, že cokoliv, co by mohl udělat. Zkusí použít nějaký slow, ale... I když se bere jeden kill, ještě to otáčí zpátky. Možná by mohl mít double kill. Otázka je, jestli Syrinox ho nestihne zastřelit. A stihne. Ace. Team Brood padá. Munet se jediný oživí a bude sledovat, jak vybuchne Nexus, neb Esuba si jde pro snadné vítězství. V 25. minutě naprosto zasloužené a trošku se to zvrtlo pro Team Brood. Midlane a botlane tentokrát byla v pohodě. Jungle a toplane ale na svého soupeře dnes úplně nestačila. No, Esuba se teda posouvá na 12 výher a to je vlastně jediná message, jenom co se ještě toho průběhu hry samotného týká. Já si třeba myslím, že jo, že hráli tu botlane dobře, ale že s Kalistou se Syndrou musíš jít jako víc jolo, když už chceš hrát proti Esubě. Freeze vždycky říká, s Kalistou musíš dát účko na cooldown. Myslím si, že ofenzivní účko nebylo ani jedno. Těžko říct, na druhou stranu měli vedení asi 30 CS v jeden moment a tu botlinku dominovali docela dost bez toho, aniž by nějak výrazně riskovali. Ale vyhrává se na Nexus. A jo, mě spíš scházelo, když už máš tu Kalistu a máš Nautila, mě scházela prezence Sejuani. Eko byl na botlane daleko častěji, sebral Heralda, tím, že kontroloval Heralda a stihl ukončit laning phase na botlane tak brzo, protože věděl, že jeho botlinka prohrává, tak vlastně nedal příležitost nic udělat, takže mě v tomhle tom chyběla proaktivita Sejuani, která mohla zkusit častěji a víc gangovat třeba botlane nebo odpovídat na Eku roam, nebo respektive pohyb po mapě, a když by tohle zvládla vykantrovat, tak si myslím, že by tu laning phase udrželi deal, mohli klidně získat výhodu na botlane, iniciovat lane swap, získat Heralda a zkusit zapanišovat topside. Držet deal Kamil mimo teamfighty. Nic z toho se nepovedlo a ani nemám pocit, že by Team Brood vlastně věděl, jaký je recept na výhru. Přátelé, tak to máme o jedno potenciální překvapení méně, které se teda nestalo a první zápas vyhrává Esuba. Půjdeme dál, předáváme slovo Honzovi a Ondrovi.